Hledáme pro vás zajímavá místa v Chorvatsku a dnes máme tip na výlet s koupáním u krásných vodopádů, který můžete podniknout i jako rodina s dětmi. Tyto vodopády se nacházejí na řece Zrmania. Jejich název je Berberov Bug a dostanete se tam autem za hodinu z ostrova Pak nebo třeba z Biogradu, případně z Vodic. Přístup do vody je pozvolný. Můžete se opalovat přímo u břehu nebo na loučce u vody. K vodním radovánkám patří i taková šipka do vody. V Zrmaniu je také možné sjet na kajacích. My jsme si to vyzkoušeli v roce 2021 s firmou Raftrek. Přímo u vodopádu je příjemná restaurace, kde si můžete objednat nějakou místní chorvatskou specialitu. A my vám tímto děkujeme za pozornost. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like. A nezapomeňte nás odebírat.